Reálně, toto... Počkej, víte, co mám dělat? Počkej, kde to bude zemku? Veldar. Ještě na nedovej si. Počkej, já tam jdu zemku. Čum, čum, čum. Tada. No, vidíš. Počkej. Nice. Nebebo. Nechutej hlavně, nechutej chcete. Teď nemá šanci. Reálně moc, přes vodu. Kecám, když se robok jsou hřiště na mnou, já vím. Já to normálně do boxu, když to normálně do boxu. To je jak umíráš. Já to že dávám multiplíky mi. Matrice před hlapy, jemně těho. Jemně těho. Dobrá. Hej, běžte do boxu teďka, běžte všichni do boxu teďka. Jo, všichni do boxu. A hrmadej telefony. Já mám poslední tři šance. Ale všichni dám, všichni dám. Běž do boxu běžte. Běž prostě do boxu. A potom čo? Víš co udělám? Dělej. Postavím se. Postavím se. Postavím se. Postavím se. Píšte to normálně do boxu. Všichni děláte spory, všichni děláte taky, všichni děláte, ale všichni uděláte něco. Běžte do boxu, pojďte všichni do boxu, Ne, běž do boxu. Učujete jak vů, prostě jsem Aimer level man. A nezabijte se, nedávajte si kly. Dáme si mikrofony. Jo, dáme si mikrofony, já budu vypracit. Hej, vidíš mě, počkej, nechte mě tam, jo, počkej, čum. Počkej, já potom zabiju. Paška. Ej, necháš nám jo, jo, počkej. Řekni, že máš brýle u vás, jo? Tam, já ho nezabiju, Jo, očividně je někdo bude mít Deagle in Mist. Jo, no. Pohra. Už je a zavřel nás. Pohra. Jo. Tak já se nahoru, papa. Zabij ho. Hej, Vašku, pojď. Zabij ho. Oma běha! Oma běha! Pojďte všichni na mě. Jdete si kill kontrolu, pojďte. 3, 2, jo, pojďte. Papa! Dělej, zapijte kill všichni. Kill do kontrolu. Pojďte na zadní stěnu, dáme si tam si to. Eso, dělej, dej si kill. Reálně, já říkám, půl hodiny, že já to nemám. Mě by zajímalo, co by nám na to neřekl Tomi. Nic. Dějte píčoviny. Ne, to nevadí, co tohle není ban. Počkej, co na to neřekl, mám na tohle nevím. To tohle není nic, nic nemá nic, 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 Jde to moje skore, bracho, mé furt bazanči, každé kolo. Víte co, tak každé kolo? Prostě pod měnou mapu to bude dělat to samý. To samý prostě. Jako vážně, já ho netrefím. Požíráme další mapu. Jo no, dejte RTV, dejte RTV. Já nechám jeho jít k sede. No vidíte, jak to jde, když se to já zjistím. No. Počkej, já to nepochopím. Prostě vy můžete jít v tečkám a pošlete mi nejdete, abych to dělal. Jakou? Hej. Jeden bomb, pošlete mi jeden bomb. Nic, jako bude nová mapa. To je jedno, až se jít zkoušte, pošlete mi jeden bomb. Mám zbraň. Tak poslední kolo, víte co? Děláme to takhle, jo? Děláme to takhle, jo? Poslouchej. Obchod. Gravitace. Stopu, jdu se vyhrát. Mám emku. Pošli. Víte co? Ty je tak triggered. Já jsem tady. Hej, no, buďte uteček. Jo. Uteč. Jo! Mě jsme to sami, Yoshi. Vypírám CSko. Hej, raši mi to šidí najp. Počítač do koše. Já spadl z mapy. To nevadí.
Já bych si šít do zbrky, šít do zbrky, šít do zbrky. Jo, naskáčte. Šít do zbrky, pojďme, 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 pojďme. Jdeme, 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 jdeme. Jdeme, dělej, jdeme, jdeme. Jdeme. Já jo, nemůžu to ale všichni voláte spolu. Jo, celý naše TS-ko je ale zase na zbraň. Nice. Ten Waterman není na TS. Tak čítám příklady. Říkáme, pojďte na zadní stěnu. Na zadní stěnu, pojď, na zadní stěnu, na zadní stěnu. Pojď, ještě kill. Ne, jo, ne, pojď, to čekaj. Čum, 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 čum. Já ticho. Já tam pak na YouTube, jo? To co, uklidíme se, jo? Počkejte. To má vyhrám. Na sadě štěnu. Za mě vyjde nebro. Jeden bodík mi půjde. Za kuku rašnem, za kuku rašnem. Opět to blíž, jak se rozkupinkovo kdy rozlebím. No, vidíte, jak to jde. Vidíte co? Vydáme nějakou náhodu, ne? Takže nedám rič, jak se to hodí. Rašnem za tři. Dva, jedna, teď, jdeme, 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 jdeme! Zapte ho! Konání! Nice, pojďte, pojďte, pojďte! Co to říkaj za slovo? Ty seš blbej! To je zagrobování, kámo! To... Ne, já budu... Ty jste debil. Tak ho vás můžu pozorně něco takýho. Jste na zadní štěru? Dva body, pošlete, dva body. Vy komu něli, vytujou. Pošlete mu všechny body. Jdeme tam. Ještě někdo ošovuje, to si všichni. Rašnem ho, jo. Dejte si tam, dejte se, zavřete suka a dejte si kill. Jo, určitě zahrujeme suka. Rašnem ho ale. Rašnem ho a zahrujeme suka, jo. Oni tady všichni byli na testku, prostě. Všichni na testku. Další. Musí open. Všichni, tak. Lomzej, pojď ráda, bojku. Já, všichni musím open. Já. Jestli admin, tak nemusím dávat open, protože celý den tvoří hru a ne tečka, protože já vím, že zase zautečíte, všichni mi koukáte úplně hrůzně. Každý prostě vidím tebe, prostě vidím tebe hrůzně na oči. Vím, co chci dělat. Otevřu vám, dám vám mikrofony, budete řvát a zabijte mě. Jo, tak nějak, jak to typuje. No, jasně, ještě si kývejte, jo? Otevřu vám, a čo je tam? Ticho. A nechoď chcete. Ok. On tam šel nějaký, kámo tam šel CDčko nějaký, vole. Já to můžu zapojit první hráč, když mi jdou, můžeš povět. Bože. Pandauty jste. Můžu to první, tě říkám. Na něj! Dejte RTV, dejte RTV. Nic. Za 3 minuty. Já tak se to jediný prežije. Napište ano. Dáme jí načí mapu? Jo. Jo. Jo, dva minuty počkáme, no. Dej tam ráž, takže... Ticho. To proču, jak je poštáře, kusy baní, jo, by se tady mohl vymlátit. Protože oni, co oni vymysleli, jo, prostě. To zadní stěnu. Pošlete mi body všichni. Kam, jak jsem zadní stěnu? Já mám mikrofon, oni si cestě nemá střelek. Nej, pojďte, že jdi! A budu zahřveme, jo? Ale body mi pošlete, body. Simone, musíš open, takhle se to nehraje, musíš dát open. Hej, no, počkej, že jsi admin, to neužíváš práva, to není... Ne, to musí to otevřít, ne? Musíš to otevřít, prostě. Je to pravda. No, tak, jak, ale tak pak nemáme šanci nějak zabít. Jako, no, je to ale
Ale prostě musíš dát open, rozumíš? Řekni mu, že musí tvořit hru, a ne, že mě tam dá nás bez zavřeně krečky, vole, koko. Ale Simone, ty musíš tvořit hru, ne si nějak zbavit. No, já chci tvořit hru, ale... Tak můžeš vidět... To je něco, jako by si blokoval, tohleto. Tak jinak. Když to říkáš, ty jo. Já poslední šanci. To je to rohu. A mikrofony chceme, jo? Jo. Tak, tam můžete mluvit. Ticho. Ahoj, pása. Nech ho, prosím. Grabně, udělej. Nech ho, prosím. Tak pověď něčo. Pověď něčo. Nemá mikrofon, nemá. No, tak je, počkám, hej. Potom tě zkušám. Ho. Jasně, chyňováte na TSK, pohra, jo? Tak teďka řekni jako popolost a všichni za mě rozběhnete, že jo? Pomenu, rozbík si to dá. Ne, zázbrou, počkej, jako ten zvon. Počkej, co si koupo dělá. Já musím, počkejte. Já nemám pomůžit. Já také. Toto musím natáčet trochu. Momentem, budu natáčet toto. No natáčet, já to natáčet, to jde, to může. Mě pomůže, vole, skrmě. Rašte mu, jo? Jo, počkej, když bude blíže, Počkej, to jestli má mikrofon, jo? Mám. Nemám. Tak keď je má, tak ty máš urobiť v CT. Říkal mám, ne? Tady je nechci ho dám dať ako atrakci, ja zamej ho dám. Jo no. A nebo si dám aj kill. Hej, až si dáme on Simona. To ho rozbiješ, on je slabý. Nice. A už by měl být nahoře, že dejte v duchu. Kamu, tak už všichni na PSku, ty vole. Jo. Je to nahlažený u Jacoba. Ten cigánu, tvrdou, ale to je Simone, já jsem říkal, že ať si on veme Simona, že Iron Man si vem Simona. Jo, tak to, sorry, jako. Sorry, jako. Ticho. Prvnáně, prvnáně, prvnáně. Ne, tak ne. Prvnáně, zabijem. Je to se nedá. Simona, Simona. A keď bude stát? Jak bude stát? To tam nebude do... Že máme zakázané! Na... Takže to nechopali! Nice. Jdeme, jdeme, jdeme! Pustí klasnici! Pustí klasnici! Dal ti free kill! Nice! Teď padl Simon! Kámo! Ale další! Čau! Čau! Kdo se napojil? Čau! Watermane? Nemusím ti otvírat! Co, já ti neotevřu prostě! Kdo se napojil? Watermane? To znamená, že jo. Všichni můžeme dát kill, jo? Gangem. Gangem. Blokuj to, blokuj to, blokuj, blokuj to. Jo, to je to, co? Znáte, že jsem pozor killa 3. Dělej, počkej, 3, 2, 1. Teď. Kill do konzole, kill do konzole. Celý stav. Já jo, a jo, umírám, ne, umírám. Jo, jdete RTV, RTV, jdete RTV. Ale já to fakt jo, hodně to se dá, se dáme zase kill. Aby byla lepší. Jo, jo, počkej. Aby se utíkali. Jo, jo. 3, 2, 1, teď. Teď tam dáme kill. Dej si 10 bodů, dej si 10 bodů. Štrku, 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 štrku. Budete čuť toto za svět. Já to natáčím, hoši, pozdravte do videa. Půjde to na YouTube. Hej, raš tam ho, jo, počkej, ať zapne mikrofon, je zase suka, jo. Jo, jo. Jo, dám ti mikrofon, jo. Pozdravte, zabijem, zabijem. Nevidí plnou ikonku, really? 15 bodů, 15 bodů, chlapci. Mám taky. Ještě já mám 5, já mám 5. Ještě 10.
Já ti pošlu všechno. Pošlu ti, počkej. Nebo nezmáčkne voj. Ticho. Krumě, hrač. Já vám povím, kdy vystartujeme a budeme křičet, jo? Počkej, já ti povím kdy. Počkej, tři. Ty vole. Zabij ho. Co tam robí? To je kachna, ty vole. Na si. Na si. Víte co? Ještě mapu. Začne vojna. Jo? Tak jo. Ej, to je docela sranda. Nechutek chcete, nechutek chcete. Nechutek, ty vole, yes, to je dobrá mapa. Go. Yes. Komu ní samu chcete? Jak nevím co? To je triggered úplně, ty vole, kámo. Kde? Já ještě nechce. Ne, Vatrmana. Já teďka. Ne, my bysme nešli úplně. To je fér trošku, ne? Tak, už pojďme si na aj. Pojďme na aj. Ale skap. Bože. Já tam prostě jste na cílí. Nahoru si dám, jo? A tak vám... Tyjo, ty klauně, ty. Mě umírám. Jdeme mať flash. Prosím sem, ale prosím ne... Pojďte ke mně. Zajeme ho, jo? Jo, jdu na něj. To se baví, co očividně? A už já půjdu do... na aj, no. Ne, do zbrojky půjdu. Jo, já tě to do zbrojky. Hačte flash. Maho. Dobre, dávaj. Bože. Taková vojna, ne, ty vole. Kam jde, kam utíká? Taková vojna. Gangbang. Asi. Takový gang. Čekám. Aby to pohrál. No jasně, čikum, jo, úplně nebude nic. Aby ten mohy, jak se to jde nazývat. Přestřelka zapíjám i hned. Tak to všechno. On ví všechno. Tak to ne. On ví všechno. On ví všechno. Tupe na jednu ránu zabijem, vole. No, nemám. On se tam hraje na kazetku. Nahoře byl. Už je dole. Dostal hit. Cože? Zjistili jsme, že ESO má VHčko. Hej, ale já jsem dal raz taky na Jill Crime úplný Free Fire, sám tam nechápal, že čo jsem to dal. Už skoro banda. Jo, celou dobu. Open, dostane hlavu. Jena slyšej na TS-ku. Mě se jim otáhla hlavu, mám nervy. Kamo. Ještě ani jste řekla už spoura, kamo. Už jsem to. Já pojď všichni do toho. Ok, jdem. Normálně do boxu běž, tak za ní stejně. Tak si připrav. Tak se uchodíte, jo. Tak jo, se uchodíme, jo. Normálně. Dám šoviky, neboxujte, začal jsem ho boxovat. Boxu. Ne, počkejte do boxu, přestaňte, ne, přestaňte. Pane do boxu normálně, jo. Kde, tak kde? Tu, hej. Dole. Hej. Otevři Simona a Simonuj. Co? Zase? Ne, ale tak... Já bych rád hrál. Jo. Kdybyste se si domluvili, že budete vole spolu a baví vás to asi dost. Vole. Jo, vy půjdete do boxu a tam si dáte kill. Ne, vůbec no, ne. Jo, tak to vstupíme, jo? Tam vám... Jo, já bych to nezdržovat. Držovat. Nebude to držovat. Po otevřeních
vašich, jo, vašich, chápete, vašich, čel, půjdete do boxu, nazvejte se do víc, a to je vás, jdem tam, jdem tam, jdem tam, jo, jdem tam, jdem tam, jdem tam, ne, počkej, nech to, nech to, já jsem to posral, já jsem mu zdrhol, tam nahropujete všichni, víš co? Tak a teď jsem mikrofon, jo? A teď jsem náhodou papa. No dáme, dáme taky ho tři. Kurá! Dva, jedna, teď! Nazdar. Je to si kilo, pojď. Ta hra byla voda. Napište na hoda. Hra byla voda. Je to... MCSO. Tak ty mi řekneš, abych tvořil hru. Teďka půjdu do boxu, jo, všichni do boxu, všichni do boxu. A teď potřeš jít do boxu, ale... Bude, máme ještě do boxu. Jde do boxu, jo. Radosti stvořil, jo. Jo, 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 nemám, sorry. Radosti, pence radosti. Máme jedno hápko. Ty jsi stvořil. Jelikož, vy jste úplně agresivní. Tak to máme, budete na zelený stěru, jo. Ne, do boxu. Prozbeň, to rý. Jdeme na něj, jdeme na něj, na něj, na něj, na něj. Dobre, pojď, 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 pojď. Já jdu do boxu. A boxu si já taky jako. Ani kdyby kdo do boxu, do boxu, do boxu, do boxu, do boxu. Do boxu. Co to vyjadruje? Kam ta šachta? Až bude blízko, až bude blízko, počkej. Taky něco, jo. Dida si dáme kill. Počkej, počkej, počkej. Zákazy a potom skočte a dejte si kill. Já myslím, že teď se to nepovede, brácho. Protože já. Mám tady dávo, tady. Dávo, dávo. Dej mu hlavu, dej mu hlavu, dej mu hlavu, dej mu hlavu. Díglem, dej mu. Dej mu hlavu, díglem, dělej, pojď. A to je ten lebo. Wow. Ajmer, lebo. Dal mu jim. Už náboje? Došli? Kill do konzole, kill do konzole, kill do konzole. Nebudeš mi kapit, ale. Dej si 10 bodů, dej si 10 bodů. 10 bodů, dělej. 10 bodů si dej. 10 bodů. Dvojku. 10 bodů si dej. Dej 10 bodů. On to napukuje. Ano. Už nejsem Simon. Ty jsi slabý kus. Já jsem slabý kus, ty voláš za to SK, říkáš, že slabý kus. Čekajte, stane, že si napukujem to, Pepe. Tak ty jsi dobrý. No, co no, tak to se rovná to, to bylám body. Já jsem to zvěznal, jsem scouty a potom zobrám BD a body. Jeden bod, hejo, že potřebuji jeden bod, jeden bod. Nebo na nevím na co volat. Jeden bod. Prohra Skype. Dobrej si rok, běžte tam. Nejdem. Zdráme, zdráme, zdráme. Nejdem. On na štěbra. Zdrhej. Jamka! Chcete mi někdo jít vodu? Jamka! Chceš jít domů? Nahu! O ne, to nemá! Jenom, že domov nemá! Ty jsi hajzl! Oooo! A další, jo? Povedal, že domov ty nemáš! Jo, brácho! Co to za zbraňka? Jo, je to slimery toto. Tak a teď tam jděte! Kukaj, teraz dojdem já a zapnem tak kápečko. Eso je slabý. Mám deagle, mám deagle. Já vím. Jdeme zdat mikrofony. Mám deagle. Nezdrejte, jo? Pojďme zdat mikrofony. Hej, nezdrejte, mám deagle. Okej. Takové ticho. Nezdrejte, mám deagle, nezdrejte. Hej, pojďte jedno kole poslouchat. Jo, pojďme tady do kole jedno poslouchat, jedno kole, jo? Pak bude hlavu. Okej, okay. Jedno kolo. Tak jo, tak já mám zbraň. Tak bude dejte hlavu. Když máte zbraň, tak ho zabijte. Simonovi. Jo, tam je nějaký tam vole. Je AFK. Tak. Mu dám. Kováčku, dej mi to. Já nemám nic. Já nemám nic. Jak jsem viděl Digla. Ale já nemám Digla. Je vlevo, je vlevo, je vlevo, je vidíš ho, krásně by se mohl. Simon, ne Simon. Dej mu hlavu. Dej mu hlavu. Nahl. Čup, tady ho vidíš. Jo, vidím ho, ale to nejde prostě, to nejde prostě. Zdrajte, zdrajte! Ne, ne, ne. Zabij ho. On je buglej. On bude aftovat, ne teďka. To nevadí. Ten. Dáme si open. No. A je ještě prosím furt u tebe. Já jsem tak sám tady. Hej, open. Aha. Čau, zase jsme. No a já vyhrám Eagle z kola. Nechoďte nikdo tam. Waterman, jdi tam ty.
Já tam jdu skoro. Tak jo. No. Rocket mám Digo z kola. Váčko, tě kiknu, jo, čau. Ty jsi svině. Skáp. Vůjček, pojď, kde s ním. Hej, je to taky ten box s míčem? User was kicked out of your... Aha, už jo, už jo, jde. Máme volno. User joined your channel. On tam je jak jo, kamu, yes! Yes, kamu! Vítej. Na něj, všichni na něj, pojďme na něj. Počkej. Teď! Vysoká! Ej, oni tam! Prijatá! Kde je, kam? Oni tamhle, kamo! Ne, Ticho. Kam jsme tady? Já nevím, vemte si AKčka a běžte na zadní stěnu, vole. Můžu dělat, vyjete? Ježiš. Dá tam někdo body na kolečko? Ne, dík. Nahoj. Proč jsem nedostal body za to, že jsem přežil? Dívej, co to je. Watermana, klutě. Hej. Dáme se jak čeho na napísaný slova s nějak... Ty úplně rungu. To mi došel. Tak, bude mať dýho, že může jít von. To by měla práva prej už, nebo jo. To dělá pohovor. Louzi? Pojďte napiš to mi pod... Ups. Počkej, jde to mi na tým spík, bude ještě větší prdel. Louzi, kde jsi? No, je to je. A hore alebo dole? To mi to je, to mi to je. Dole, jo, máš skin? Kamo, tady 9 hráčů na TSku bude. To nemá ani, to nemá ani Tomis, ne? Ne, asi. Nechceš sem rovnou celý profan? No. On to neodpůl Tomi. Já mám nej. Na něj, zapojďme na něj. No, vůbec neví. Ne, oni jsou dva. Kde je to? Hej, oni jsou dva. Oni jsou dva, kámo. Já mám kolečko. Hej, co mi padne? Oni tam zase. Jsem tady zpátky, jo. Hej, mám 200 bodů, 200 bodů. Pošle mi, dělej. Pošle nudes. Pošle nudes. Ticho. Pošle mi na hovy. Na hovy. Dík. Karavačku, pošle. Mě pošle na hovy. A já chci bodů. Dám si koho čestí, jo. To nás je pošle. Na 9 bodů. Já mám bodů za prežida. Mám díko. Našlo by se 9 bodů prežida. Já mám asi taky pošle. Váčku. Já jsem tady taky. Na něj! Díky. Káva, to nejde. Čau Tomi! Čau Tomi. Hej, počkej, mám mikrofon. Jo, má. Hej Tomi, tady nás je. Hej, počkej to. Mám vyhrát 200 bodů, 200 bodů jsem vyhrál. Pošli Židovi 4 body. Já taky. Ty vadělej, pošli. Kdo chce ještě? Já 4. 20 body. Na H mi pošli. Počkej, kdo chce teda? Já 4 body. Po jednou. Na H. Jo, kolik? Waterman. Kolik mi pošle? Dexter pade. Waterman se zvedá. Dexter, Waterman se zvedá. Waterman se zvedá. Waterman se zvedá. Waterman se zvedá. Nemáš Tremora, ale co mluví. Waterman se zvedá. A je ten slabý klus. Já nemám Deagle, sakra. Ten low cost. Potom je čo. Mám Deagle. Našlo by sa. Mám Deagle. Zdrejte, kamo. Já
Tak jako... Simona. No. Čekta. Kamu vidět, to jsem jednou stala, já jsem měla... Mám deagle, ticho. Otvorím si ho, všichni pojdu za nejistěně boxu a nemůžu to vidět žádný trend. Abo o jiné vesnické pomoci. A proč vesnické pomoci se zakazují? To nemůžu zakázat. To se nemůžu. Už mám koupit za 70 bodů. Bohužel. Ale ne, jich jsou tak víc. 30. Jo. OK, nastane změna. Vy jsme všichni na TS-ku, kámo. Ticho, ticho, Simon mluví jenom. Kupte se speed, a utečem, kupte se speed, a utečem. V čupě. Rychle. A budete se dívat do země a budete v čupě. Nemám bod, body. Já mám bod. Kupujte speed a dělejte, utečem. Mám jedno hapko. Taky mám jedno hapko. Máme to vyhodnotit. Jenom si, pojďte do boxu, dáme si všichni kill do konzole. Do konzole, pojďte do boxu, pojďte do boxu, pojďte dáme kill do konzole. Jo, normálně do boxu, pojďte. Čupě, čupě. Prý týpek vůbec neví. Prý týpek máš tady pepe. Dej si body. Hekal, to mi baví jak svině. A ještě to celou dobu natáčím. A dej 10. 4 body, 4 body. 2 UCT, 2 UCT jsou, kámo. 4 body někdo. 4 body, kdo chce ESO, jo, počkej. Hej ESO, já ti pošlu. 170 body, jo. Nekoupujte se nic, jdete do boxu. Mám deagle, mám deagle. Já ne. Já jsem chlapě. Poslední to, všetci pojď do boxu, mám zakázané... Máme dva AP. Zraní a to nemůžeme se pomoct. On má VAčko. Tak já se ještě vrátím. Mám, on dostal hlavu. Fipter pojebány. Mám ho. Ne, jakože Armini, nevím co děláte. Všichni do boxu a dáme všichni kill, pojďte do boxu a zemi synu. Jak svině. No já nevím, něco na co jo, něco začalo. Podle jo, nevidí to, no zrovna jsem toho, on to neotevře. No ale mám Nigo, sakra. Vrš Simona. Pojďme do boxu, pak se dáme zase kill. Jo, pak se dáme kill zase. Všichni do boxu, pojďte všichni do boxu. Nikdo nebude utíkat, nikdo neutíkejte. Jo, do boxu. No dobrý. To nemůžeš zakázat vězit, pomůž. Flash. Do boxu. Pak se jdete kill, jo. Počkej, až kebujeme všetci. A 3, 2, 1. Jedna, teď. Teď. Fuck. Kamu, jde si. Jsi to tam jediný, jsi kempí, vole. Ber body, ber body. Ej, on to zavřel, ale ne? Ej, počka. Mám. Já nemám deagle, sakra, já nemám. Počkejte, a teď 200 bodů. Mám deagle. Pojď 2 kila. Já jsem nic nedal. Mám deagle. Lo. Počkej, otevřu. Prej, typko, já vždy. Ježiš, lomeno Simon. Verky Simona. Potvrdím to, že ti pojím zemlý s těmi boxu. Nemůžu používat žádné zbraně. Do, já mám někde plín, kámo. Ale já mu... To nemůže zakázat. ...tejto budový máky. Já si mám, tak si mi to
Tak čau. Kam byl, já jsem ve zbrojce? Ne! Ticho, já jsem ve zbrojce. Bambu za mnou. Má 30 HP. Piči. To čo je za Pokémon? To, jak mě zabil? Pusťte klávesnicu. Kde ten poslední? Tady, tady. Pachade. Skripter. Haha. Čo je za Pokémona? Fake piškis? Ne, to je fake. Já vím. Přejmenoval Vojtěžka D, víš. Mám zabrat Simona? Ups. Já nemám Deagle, sakra. Ha. A pojď Deagle. Pošli Deagle, mi Deagle. Body a já budem mít Deagle. Chceš ty pek, pusím to. Já nemám nic. Hej, dáme si kill konzol teďka, dáme si teďka kill konzol. Okay, 3, 2, 1, teď! Dobré, máme tu konečně jednoho člověka a dalšího chcete. Hej, dejte si kill. Eso, dej si kill. Ty jsi takový, proč nás zabij? Já jsem odpojil. Ach jo. Eso a Tommy. Poslouchaj. Hej, Mik. Eso, Mik. Hej, o čem se tam bavíte, vole? Jo, aha! Mik. Jaký chce mod? Hej, pojďme na jetpack mini, pojďme na jetpack mini, tam šel ten cíl. Já jsem pro stroku, on je všetko. Hej, pojďme na jetpack mini, ne, pojďme. Počkej, počkej, já chci okay. Si okay. Já tam jdu teďka. Pojďte tam přepojit, že? Aha, tak nic. Co? Nikdo není. Nevadí. Hej, tak pojďme na jetpack mini, tam bude, tam bude velkou zbouru. Jo. Kámo. Kámo největší. Kámo, pojď, tam bude největší zbouřa. Pojďte na jedničku. Pojďte na jedničku, kámo, pojď na jedničku. A za to nic není, ne? Když já všichni do konzole. Není. Není. Tady nás je na stranu, ty vole. Aha. Trochu málo nás. Tolkolik lidí. Jenom 19 hráčů, to je v pohodě. Pojďte ještě někdo? Jo, ještě někdo se napojil. Eso. Ještě k tomu to nebylo žádné. Uši, a pojďme, půjdeme do toho boxu a jdeme si killovky. Jo, jo, půjdeme do boxu. Jo, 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 ale ty lidi, úplně to jsme na TS-ku. A nechoďte, chcete, nechoďte vůbec, jo. Ty debil. Je to rebel. Takže, dáme si... Ne, ne. Mod, on dáme kill, pojďte dát kill. Kill do konzole, kill do konzole, kill do konzole, pojďte, pojďte kill do konzole. Já se jenom schovám. Oči master. Aha. No tak po otevření co budete do boxu na modrou lavičku. Na teda modrý. Kine. Není to náhodou každění hry? Ne. Není. Tomu se může tohle. Vidíš to snad někde zpravidle? Tam půjde klavesnice a myš. Myš ne. Multikill máš vede. A proč jako? No. O půl šestý. Na růžový stůl tam pustý myš. Ne, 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 já nevím. Jo. Jsem nevěděl, ne, o půl šestý. Tak buď v klidu, klidě.